řadě jsou zprávy z radnice. Nejprve starosta odpoví na vaše dva divácké dotazy, poté tisková mluvčí Lucie Petříčková pozve na tradiční setkání k pomníku Tomáše Garrigua Masaryka. Cituji dotaz prvního diváka. Krásně se prodlužuje ta naše cyklostezka, proto by mě zajímalo, zda se bude nějak řešit úsek okolo vlakové zastávky, který ji přerušuje. Ano, děkuji za ten dotaz. To je jedno z problematických míst právě na cyklostezkách kopřivnických, právě protože dochází ke křížení tří železnic. Požádali jsme speciální firmu, specializovanou právě na tuto problematiku, o vyjádření a o posudek, ze jakých okolností je tam možno ten přejezd vlastně pro cyklisty zřídit, protože doposud se jak drážní úřad, tak dopravní inspektorát tomuto bránili. Do začátku listopadu budeme znát stanoviska dotčených orgánů a věřím tomu, že se podaří s tím to problémem pohnout. Je ještě jedna varianta, a to je využít staré trati vlastně, která vede přes závod Tatra, tak jak vyplynulo z posledních návrhů našich architektů mladých kopřivnických, a vybudovat cyklostezku po této trati, čímž bychom se vyhli tomuto komplikovanému bodu. Dalšího diváka zajímá topná sezóna. Opět cituji. Zdůvodněte, proč nejde topení, už je topná sezóna, proslýchá se, že topení nefunguje a neumí se to spravit. Město by se k tomu mělo postavit, vysvětlit to občanům. Bylo to vaše rozhodnutí postavit novou teplárnu, my teď máme mrznout? Tak o rekonstrukci tepla jsme usilovali společně mnoho let a dneska už se chýlí k závěru. Nedá se říci, že by se netopilo v Kopřivnici. Pravdou je ale, že se ojediněle u subdodavatelů vyskytly závady v realizaci a ty musí být odstraněny včetně veškerých reklamací do konce měsíce listopadu, kdy dodavatel firma Hochtief musí celé dílo předat firmě Teplo, která zodpovídá za topení v Kopřivnici. Jak máme ovšem zjištěno z praxe, tak většina těch problémů je právě způsobena nesprávným odvzdušněním nebo tím, že nebyl systém vůbec ovzdušněn. Doporučuji proto všem, aby spolupracovali s domovníky a v případě, že je systém ovzdušněn a vyskytne se závada, tak ti okamžitě nahlásí nejlépe přímo firmě Hochtief příslušnou závadu a tam musí okamžitě zasáhnout. Děkujeme za odpovědi. Nyní následuje pozvánka na tradiční vzpomínková setkání u pomníku Tomáše Garrigua Masaryka. Vzpomínkové setkání u příležitosti Dne vzniku samostatného československého státu se uskuteční přímo v den tohoto státního svátku, tedy v úterý 28. října od 17 hodin na Masarykově náměstí. Kytice k pomníku prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka položí zástupci města, členové Masarykova demokratického hnutí a pravděpodobně také vojenské sdružení rehabilitovaných. Zváni jsou ale úplně všichni, kdo chtějí uctít památku těch, jež se zasloužili o ukončení první světové války a vznik samostatného Československa v roce 1918. Slavnostní atmosféru setkání potrhne opět vystoupení pěveckého sdružení Kopřivnice, v jehož podání mimo jiné zazní československá hymna. Mimo to bych diváky ráda upozornila, že do konce letošního roku nás čekají ještě další dvě vzpomínková setkání, konaná u příležitosti významných dnů a státních svátků, a to 11. listopadu, Den válečných veteránů, a 17. listopadu, Den boje za svobodu a demokracii. Druhé z těchto setkání bude opět doplněno lampionovým průvodem, na který diváky velmi ráda pozvu při některém z dalších vysílání. A co vás čeká v dalších částech magazínu? Pozveme vás na školní burjanovské variace, kapitolu kultury doplní přehlídka pěveckých sborů a zajímavé tipy na volný čas. Ve sportovním bloku vás čeká extrémní víkend ve skateparku a souhrn aktuálních výsledků. Hostem ve studiu je dnes Hana Duchová, kopřivnická řezbářka, se kterou si budeme povídat o její zálibě, kterou našla ve svých 66 letech.